Čau. Ahoj. Po dlouhé době zase někam jedem. Z toho se tak strašně událo, těch věcí. Už nebydlíme v obytňáku. Nejde to. A kde teď bydlíte? Je mi 35 a u mamky. S celou rodinou v pakečku. Takže bydlím od tchýně. Ještě, že mám tak skvělou tchýni. Že jo. Že to je pravda. To je mamka je skvělá. A my vyrážíme. Kam děti vyrážíme? Ty už jsou v obležení technologií. Do... Kam teda? Francie. Do Španělska. Teď jedu do Francie. Jo. Tady leští ty logo. Káru. Špatenkovi. V Německu. Jupi. Zvládneš to? Já už chci do Španělska dneska. O, spíš už co máš, dopoledne. Jaké jsou dojmy z jízdy? Od včerejšího startu? Jsi dobrý, ne? Jo? Utíká to, odsejpá to. Zjistili jsme, aby jsme oni věděli, ale tak se nám potvrdila ta závada naše, kterou máme, ne? S tím topením. Jakou? S tím topením, že nám topení vybíjí baterii startovací. No, Máme to špatně připojený. to je další věc, no. Edo, pojď sem. Co jsme se neměli dozvěděli až po takové době. Jsme na jihu Francie, kolikátýho jede teda? 16. října a je 20 stupňů. Už je o něčem jiným. Cesta nekonečná, dlouhá a hrozně nudná, protože Německo, Francie je za mě prostě, myslím, když jedete po těch dálnicích, tak je prostě stejnotvará jako Česko, no, ale tady, Na jaře. tady, Jaro. vše po zimě. Je to dobrý. Tak já jsem nikdy nezažil prostě být takhle v zimě, být v teple. Ty, je fakt teplo. A ráno mi ještě byla zima, teď mi je teplo. Já jsem měli tady chcánky děvce. To je tady z toho keříčku. Dálniční cenénie. Takže hlásím se tady ze Španělska. Konečně jsme dorazili po 3 dnech jízdy. 2 dny jako celý, úplně absolutně celý ty 2 dny byly jenom jízda. A pak myslím půl dne jsme jeli s přestávkama a dojeli jsme na tip od jedné paní, co nám posílala na toto krásné spaní. Kopečkováč zase. Kopečkováč lítá. Opatrně, opatrně. Nějaká akce asi pro děti. To je vnitřní bazén. Tamhle je gym. Máme nějaká posilka. Tady je venkovní bazén. Tak máme ráno, asi odpoledne. Jsme na tom stejném místě. Jsme tady asi druhý den, nechal jsem si tady nechat udělat nový zuby. 18. Že jo. Co to máš? Takže jsem rád, že jsem ušetřil. V Česku by to stálo hodně moc.
Co je? Já to chci taky zkusit. Je pivaná. Dej si mrkev. Co tam mám jako říká vždycky? Kde jsme třeba, co tady vidíš, co tady je, že to tady je pro oběd nějaký hezky udělaný. Ty jsi ale blbej. Ale pojď tu mrkev. Ty jsi celý mokrý. Nevím. Mi to uchne. Tak. Schne, no. Víte, co nás dneska překvapilo, když jsme ráno vstali? Že o 7:30 tady je ještě tma. Normálně tma. Takže jsme se ptali umělé inteligence. A ta nám řekla, že tady vychází sluníčko o hodinu díl než u nás. Takže jsem Standovi říkala, že to je dobrý, že nemusím ráno si dávat budíka, abych viděla východ slunce. To mi dělalo vždycky dost velký problém. No a tím pádem tady zapadá sluníčko taky o hodinu díl. Takže... Mě dostalo to, že prostě RV rodina říká, že tady je vlastně o hodinu další den. Přitom to není pravda, tady prostě začíná o hodinu díl ten den. Později prostě. Jak s tím ránem, že? No, oni to myslí tak, že tady je prostě O hodinu díl světlo. o hodinu díl světlo. No ale o hodinu díl stáváš. O hodinu díl No. To prostě posunutí. No. Takže prostě ta dílka toho dne je furt stejná, Furt že? stejná, to prostě posunutí. Nestane, když u nás taky, když je pak zima. Tak Jak jsme se dali na zdravou výživu, to je naše snídaně, Já se tady to je oběd. a je oběd. Bude mi za chvilku všechno úplně totálně zasrané. Je to tady hezky, že tam se tady líbí. Nám ne. Nám se tady taky líbí. A já slyším, To je moc rušno. Nehej s mytičkou. jsme ve městě. Přesně, město. I když je to okraj města, tak tady prostě hodně lidí. To těším na pár. My to tady prostě, já jsem to tady natáčel včera za tmy. No, zatme právě. Úplně na hovno, takže zatme. No, jak to tady vypadá. Máme bazén zakrytý, tam je venkovní, tam je fotbalové hřiště, nějaká tělocvična, takže za tímhle vším je další hřiště. No. To je takový jako sportovní areál to tady je, no. Musíte se to platit. Penízkama. Je logicky to To byku. snad každému dojde, ne? Niky, ty na mě nešahaj, buď celý špinavý od tebe. Já bych chtěl do toho džínu. Jo, ty vole. Já jsem spocenej. Egyptan.
zapídí lodičky vzadu všude. A tam je úplně vzadu velká. No, vidíte to, co jaký pědě lodičky, úplně brděli. Červená. No teď se jdou. Aha. Cítíš ten divný smrad? Co to je? To smrdíš ty? Nebo ty? Nebo ty? No, byla bych tak akční. Za 200 metrů. Ty jsi nejel na zelenou. Na druhém výjezdu. No, tady vyspíky asi zelená. Tady svítí jenom na semafory. Tak co, jste připravený? Jo, jupi! Už teď je to super, celou dobu. Už to hezký bylo. Jo, sestička. Tady jsme zastavili, kde to bylo asi nejblíž možný. Jdeme na to. Jdeme na vlak. Jdeme na vlak, tady jsme zaparkovali auto. Špotenkovi ve vlaky. No, to je ono. A teď ty potřebuješ zjistit tady tu zastávku najít v tom schématu. Se má, že to je takové piče. Mají masky. Co to je? Tady zas novinku. Jakou? Lidi, co nechtějí dávat mimo sezónu 30 €, tak můžou stát tamhle. Ale to úplně to samé. Co jsme nezapomněli? Nevím, To nebudeme tahat, nebo by se ztratil vrtulníček, pojď.
Tobík taky nemá s sebou balón fotbalový. Pojď, jdeme. Takže Barcelona den druhý. Dnes jdeme navštívit. Co je? Na začej si, Stando. Ne, to Já není jsem na zvědavá, tebe, co tam to je mám. právě na to ten druhý, že se Aha. zas po druhý. Jo. Aha. Že to nekončí. No dneska to je ale ten poslední. A jdeme do muzea fotbalového. To říkal Nikola. Do mašinky. Ano, jedeme mašinkou a jedeme do FC Barcelona muzeum. To Barcelona muzeum. Na stadionu. Tady se jmenuje jak to by? Kapnou. Jak? Nějaký kapnou. No, ale on je v rekonstrukci, ale on už má být teď na tuhle sezónu, co bude, tak už má být ready, takže jako on nebude už rozestavěný nějaký, on už bude... Ale úplně nebude zastavený. Bude tak na půl. Hi, hello. You are in our place here. Takže tady v tom městečku my jsme zaparkovaní El Papiol a musíme se vlakem dostat do centra. Les Esqueletes. Nebo ne? A tady pán, který nás tady asi nechává parkovat, tak je tak hodný a hodí nás na nádraží. One in front. Běž dopředu, standardně jsme dozadu. Běžte do Ty běž z druhé strany. I do it because of the Barca shirt. Že máme. Pojď si sednout, pan nás hodí. Tam hodí. Okay, vamos. Venga. Tam máme hodí. Na nádraží. Muy bien. Jdi doprostřed si sedí. So you came last night? Yesterday? Last night, Yeah. And you're leaving today or tomorrow? Tomorrow. Oh, tomorrow, okay. So 2 nights, yeah? Yes. Okay. No cars. Okay. Everybody out. Gracias. You're welcome. Have a nice day. Okay. Musíme se rozhodnout. Bye bye. Bye bye. Bye Thank you. Thank you. Stoj. Hodnej pán. Stoj. Hodnej mamka pán. To je zavřený. Jdem si koupit lístky. Ty já mám krádnej pán. To je pán. Jeho syn to tam má na starost. Dělá ty. Má jiný podnikání. To pravda. A to je něco jiného, ne? Zde se kupují jízdenky. Funguje to? Tady si takhle přepnete, vyberte si svůj, tak dáme tohle. Dáme si jako zpáteční, ne? A my chceme, jak jsme to říkali? Já. El Papio. Já ji tady nevidím. Podrž mi to, já to mám tady vyfocené. Jede tam. Barcelona Sounds. Tady. A my jsme, já chci 2, 3. Mám koupit 3. 2. Včera jsme jeli na 2, viď? Jdeme na 2. Jo? Jo. My máme peníze, jsme chudí český turisti. Tady asi jenom kartou. Gratis. Tak jdem. Jak kdyby nám pan četl myšlenky. Zaplatila jsem to. Zaplatila, mám to je tak zpožděný. Jak to duní, to obecenstvo, diváci.
poslední servis a jedeme dál. Kontrola tady smradu. Cože? Kontrola smradu. Vodovej volej, tak nám to vyteklo na to, no. Na špajsku. A jak se to voře vždycky ta špajska, tak to dělá odér. My to včera čistili. Tak snad se povedlo. No. Svoje nářadí jsem nevyhodil. Tady takhle to cítím, ten smrad, tady takhle. To je plastový. A co jako? To tam neschoří, jo. Tohle smrdí ale jinak, ne? To je tam, jak jsme říkali, že to smrdí to auto. To je močovina, no. Jinak ten areál tady je fajn, máte tady všechno, servis. Kromě teda sprej a záchodu, jakože no. No, to jako nemá. takhle není, no. Některý štelpáci to mají. Nevím, za mě dobrý, je to kousek do centra, prostě od Barcelony. Tam se vylivá šedivá voda. Ani nevím, kam vede tahle cesta. Je to tady jako u Barcelony je bez té rezervace, že jo? Což je prostě výhra, že jo? Jinak všechno je na rezervaci a když člověk takhle neví, kdy přijede sem. To je pravda, no. My jsme to vlastně neřekli, proč jsme tady. Jsem tam měl najít parkování vlastně v centru Barcelony, přijeli jsme tam a máte rezervaci? No. Takže jsme pak hledali, až jsme našli tohleto. Tak no, jsme byli dvě noci jsme tady byli. Pán nás včera hodil až na to, na hlavní nádraží. To je natočený. A chce za to recenzi pozitivní. Jo, takže budeme psát pozitivní recenzi. Ale tak jak já jsem byla spokojená, za mě dobrý, jako jsi kousek od toho centra. Jo. Ticho bylo v noci, byl klid. Jo, zase tady je klid, v tom centru asi klid nebude moc. No, tady je klid. Takže tak, a frčíme kam? Frčíme se podívat na krásu nějakou zase přírodní. Přírodní krás. Edo, to je moje místečko. To je moje místečko. Tak úplně k vodopádům jsme se nedostali, protože mají zavřeno. Otvíračka je jenom v sobotu a nebo v sezóně o prázdninách. Ale to nevadí, tak to tady je moc hezký. Co se nestalo? Všichni už tady spíme. Takže byla Obří rána. Ya no sé qué me escuchas. Jsme na Montserrat. Jdeme se podívat na klášter. Tak jsme parkli
Jeli jsme sem. Tak vznikly ty škody. Nejsou tam na té straně, ale na této straně, jak jsem se vyhýbal. No cestou nahoru nás naboural autobus. A nebylo se kam až uhnout, že jsme normálně vzali svodidlo. To jsme měli zastavit tomu. A ten nám vzal jen vrcátko, no. To se jenom sklopilo. Ale nic nikde není. Vrcátko je dobrý. To jsme normálně byli opřený o svodidlo už. A to je dost, no. To mám spoustu půjde vyčistit, tady to černý to všechno půjde vyčistit, ale je to odřený, no. Jo, to se stává. Asi jo. Je atmosféra. Mezi těma skláma. No tu doma bychom přišli, jednou z to takovou dobu nějakou po schodech. Chybí 10 centů na sušičku. To je v pohodě, to jsou jenom naše děti. Podle mě běžej dokola, to nemůže jich tolik běžet.